Tento podcast vznikl během česko-německého setkání mládeže, které zorganizovalo Dokumentační centrum nacistické nucené práce v Berlíně a Živá paměť z Prahy. Žákyně a žáci z Česka a Německa se v listopadu 2025 sešli na týden v Berlíně, aby se zabývali tématem nucené práce za nacistického režimu. Žákyně a žáci gymnázia Christiana Dopplera v Praze a Schalker Gymnázium v Gelsenkirchenu intenzivně pracovali s rozhovory s bývalými českými nuceně nasazenými. Na základě těchto biografií vznikla série podcastů v češtině a v němčině, kterou za chvíli uslyšíte. Posloucháte podcastovou sérii Neviditelné oběti. Miloš Měšťan. Ráno mě uniformovaný policista odvezl vlakem do Litoměřic na gestapo. Myslím, že to bylo někde v rohu náměstí. Byla ve mně malá dušička. Policista mě vedl několika chodbami. Na jedné jsem viděl 2 děvčata stát obličejem ke zdi. Zaslechl jsem i křik. Dostal jsem se před mladšího úředníka. Ten mě vyslechl a rozhodl. Buď zpět do Berlína, nebo na lágr do Litoměřic. Právě jste slyšeli vzpomínku Miloše Měšťana, ve které popisuje jeden ze svých nejsilnějších zážitků z nucených prací za druhé světové války. Jeho příběh se vám pokusí představit Jan a Verča. 13 milionů nucených pracovníků, kteří byli po zřízení protektorátu Čechy a Morava nedílnou součástí německého válečného průmyslu. Pracovníci z Česka tvořili jen část těchto vězňů, asi 400 až 600 tisíc. Zbytek tvořili Italové, Dánové, Holanďané, Norové, Francouzi a Poláci. A tzv. Ostarbeiteři ze Sovětského svazu. V táborech platila rasová hierarchie, kde pracovníci ze západu měli snesitelnější podmínky než Poláci a Sověti. Ti museli nosit označení Ost nebo P na hrudi. Češi byli v této hierarchii zhruba uprostřed. Tyto zapomenuté oběti nacistického režimu byly nuceny žít v nelidských podmínkách v pracovních táborech, v dusném a nepřátelském prostředí a neustálém strachu o život. Miloš Měšťan se narodil 21. prosince 1920 v tehdejším Československu. Absolvoval gymnázium v Praze a od roku 1940 pracoval v poradenské firmě. Na konci roku 1942 jeho firma skončila a potom byl v lednu 1943 úřadem práce poslán na nucené práce. Odjel jsem transportním vlakem s ostatními totálně nasazenými Čechy do Berlína. Odjížděli jsme asi hodinu po půlnoci v dřevěných osobních vagónech z Wilsonova nádraží. Na nádraží se mnou přišel rozloučit otec. A až na nástupiště Eva, později má manželka. Po příjezdu do Berlína musel Miloš pracovat ve východním Berlíně ve firmě Elliot, která se během války změnila z firmy na kancelářský nábytek na výrobnu zbrojního materiálu, kde pracoval u soustruhu. V táboře trpěl Miloš stejně jako mnoho jiných hladem, nedostatečnou hygienou a nedostatkem soukromí. Příděly jídla byly regulovány nacistickými úřady tak, že pro Poláky a Sověty bylo téměř nemožné přežít. Ostatní byli výrazně podvyživení. Dozorci se na pracovníky v táborech často obořovali a často je i mlátili. Miloš fyzické trestání popisoval tak, že mlátili bezbrané vězně do obličeje, až jejich hlava narážela do dveřního rámu. Součástí každodenního života byly také letecké útoky. Do protileteckého krytu jsme chodili přes ulici pod fabriku. Byly tam rozsáhlé sklepy, sahající až pod nádvoří. Příliš bezpečné to jistě nebylo, i když tam chodili i obyvatelé přilehlých domů. Při jednom z náletů byly zasaženy také domy v bezprostřední blízkosti a zásahy pohřbily i přítomné lidi v sousedních sklepech. Chvíle strávené v krytu během náletů byly plné napětí, úzkosti a strachu. V souvislosti s nálety vypráví o pocitech Miloše i jeho syn. Z dobové korespondence lze vyčíst jeho smutek z odloučení, jeho strach o své blízké, jeho touhu po návratu, jeho touhu po naší budoucí mámě.
která byla tak silná, že v polovině března 1945 využil zmatku po náletu a vydal se na poměrně dobrodružný a riskantní útěk. Po jednom z bombardování zahlédl Miloš loď s českou posádkou, která přepravovala zbrojní materiál z protektorátu do Berlína a viděl v tom možnost utéct a vrátit se za svojí milou a tak do lodi úspěšně nastoupil. Dne 21. března jsem se po skončení náletu nalodil na člun. Příštího dne se člun zavěsil do vleku motorového plavidla a vyjeli jsme z Berlína. S odstupem času vidím, jaká šíleně odvážná věc, za kterou by byl bez milosti trest smrti, to byla. Miloš s posádkou odjel z Berlína s cílem Praha, ale cestu jim začalo docházet jídlo a tak vystoupil ještě v Německu, v Magdeburgu. O pokračování jeho útěku pojednává další ukázka. Dojeli jsme až do Magdeburgu, kde jsem se člunem rozloučil, protože cesta z Berlína trvala nad očekávání dlouho a se zásobami bychom jistě nevystačili. Kufr jsem nechal na lodi. Měl jsem tam krom několika osobních věcí, několik kousků hrubého mýdla, které jsem sehnal, a kus gumového dopravního pásu, uříznutého ve sklepě pod fabrikou, pro podražení bot. Dál jsem pokračoval vlaky. Jízdenka se bez zvláštního povolení dala koupit jen na 30-kilometrovou vzdálenost. Jel jsem přes Lipsko, Šandau až do Štětí. Odtud jsem se pokusil v noci přejít protektorátní hranici, která byla blízko. Po 3 dnech cestování, na které jsem měl k jídlu jen nevelký kus chleba na prahu Čech, mě zadržela několikačlenná hlídka Volkssturmu. Po zatčení gestapem byl Miloš umístěn do pobočného koncentračního tábora v Litoměřicích. Tam pracoval společně s židovskými vězni z Terezína v tajné podzemní zbrojní továrně Richard III. Když v roce 1945 začali chaoticky likvidovat tábor, využil Miloš příležitosti a utekl do Prahy. V Praze se setkal se svojí láskou Evou a svojí rodinou. 5. května 1945 se zúčastnil pražského povstání společně se svým bratrem a otcem. Krátce po skončení války se Miloš a Eva vzali a měli spolu 2 děti, které se také jmenovaly Miloš a Eva. Miloš po válce pracoval nejprve v říční dopravě, potom ve správě různých podniků a přestože si z válečného období odnesl četná traumata a podlomené zdraví, dokázal si užívat klidného rodinného života a zužitkovat nabité znalosti, třeba perfektní ovládání němčiny. Teď vám pustíme slova, která pronesl Miloš Měšťan mladší o svém otci. My víme, že náš táta na tu dobu nerad vzpomíná a když tak říká, že to byla část ukradeného života, že to byla část, kdy přišel o mládí, o část štěstí i o částečně podlomené zdraví. Je neskutečné, že mu bylo za 2. světové války tolik ukřivděno a on přesto necítil slepou zášť k celému německému národu, ale jen k těm, kteří byli za jeho prožité hrůzy odpovědní. S tímto souvisí názor Milošových dětí, kteří jsou rádi, že mohou sdílet příběh jejich otce a poučit další generace. A myslíme si, že by byl rád, že se jeho příběh znova po mnoho letech vrátil do Berlína. Slyšeli jste podcastovou epizodu, kterou natočili žákyně a žáci Gymnázia Kristiana Dopplera v Praze a Schalker Gymnázium v Gelsenkirchenu. Příběh vznikl na základě vzpomínek Miloše Měšťana. Scénář a vypravěči Veronika Kotíková, Jan Suchomel. Zvuková nahrávka a střih Maria Svidrik. Zvláštní poděkování patří Dokumentačnímu centru nacistické nucené práce a živé paměti.